nám poté nastoupí, tak já jenom ještě řeknu, že se jedná o královskou gardu jejího veličenstva. Dámy a pánové, já mám pro vás ještě jednu příjemnou zprávu, která nastala právě v pravý okamžik. Zavítal mezi nás prezident České republiky, pan Miloš Zeman, který je na své cestě a my jsme moc rádi, že tajné vozidlo uprchl z této složitý cesty právě sem k nám do konce. Vítejte, pane prezidente. Jsme opravdu rádi, že ve svém nabitém programu, který máte tady na Vysočině, jste si udělal chvilku a odskočil jste si sem za námi do konce. A právě teď bude probíhat slavnostní přehlídka prezidenta České republiky.